No, je to super. Bude to klišé, když řekneme, že jsme to nečekali, ale fakt jsme to nečekali. Je to parádní pocit něco jako vyhrát. Já jsem třeba na hackathonu poprvé, takže pro mě to byl to jako silnější zážitek si uvědomit, co člověk vlastně za dva dny dokáže. A že ten výsledek vlastně stojí za to a před dvouma dnama jsme vlastně ani nevěděli, co budeme dělat. No a teď máme aplikaci, která je Google Play. A já bych jenom dodala, že pro nás to byla vlastně taková challenge tenhle ten víkend, protože jsme všichni programátoři C++ a hackovat jsme si vybrali Javu a Android Studio, ve kterém skoro nikdo z nás neuměl, takže to bylo vlastně, že jsme se naučili něco nového, což je to nejdůležitější a že jsme se u toho bavili. Naše aplikace se jmenuje Human Gamepad. A idea je taková, že můžeme vlastně jakoukoliv hru hrát jako kooperativní. Každý dostane smartphone, jeden tím smartphonem při naklánění dopředu dozadu chodí dopředu, druhý nakláněním do stran se otáčí, třetí střílí a ty lidi vlastně musí kooperovat, aby dosáhli cíle v nějaké hře, která je jinak hrozně triviální, svým způsobem jako třeba Doom nebo Need for Speed nebo nějaká taková střílečka. A myslím si, že velkým přínosem je vlastně potenciál tohoto projektu, protože je tam nespočet možností, které se dají ještě využít, vybírání různých her, vybírání programování tlačítek a využití více senzorů na tom mobilu a myslím si, že to je skvělý projekt. Ještě mě se na tom projektu strašně líbí to, že vlastně tady bylo hrozně moc technologií a ostatní udělali plno skvělých projektů, kde dokázali ty technologie nějakým způsobem využít a zapojit. A my jsme se na to vlastně koukli z trochu jiné strany a my jsme z těch technologií využili jenom úplný minimum a přitom jsme ukázali, že i s tím úplným minimem se dá udělat vlastně krásná věc. Si myslím, že je skvělý kvůli tomu, že se tady člověk cítí jako doma. Je tady úžasný tým lidí, kteří to organizují a kteří do toho vkládají hodně energie. Zároveň samozřejmě v Plzni je skvělý pivo a je to moje srdcová záležitost, takže proto Aimtec. No, nás je jako psů, když se tady podíváte do toho davu, je nás kolik? 2, 4, 6, 7 lidí, 8 a psi, no to je taková tajná zkratka, třikrát překonvertovaná a je to vlastně množné číslo od pes, no. To je chytrý.